Prosím tě, můžeš se nám trošku představit, tvůj nick, trošku představ na váš tým, jaký jste měli ambice, než jste se měli, jak dlouho spolu hrajete a podobné věci. Ahoj, já jsem Kravko, přijal jsem sem s týmem OrkFuck Buddies. No, naše ambice byly asi takový, že jsme sem byli jako nejslabší soupeř, prakticky jsme postoupili z poslední kvalifikace, to znamená čtvrté, a dostali jsme sem prakticky s trošku štěstím v Pavoukovi. Byly tam určitě lepší týmy a mohli jsme asi vypadnout, kdyby se v poslední kvalifikaci nekvalifikovali tři týmy. No. Naše ambice byly takové, že jsme asi mohli překvapit a bohužel se to teda nepovedlo ani na jednom týmu, ale některé opravdu zápasy byly vyrovnaný. Myslím, že kluci se drželi a odvedli to, co se o ní čekalo, protože jsme prakticky hráči z publiku, známe se prostě jenom přes internet a přijeli jsme se sem bavit. Chci se zeptat, něco o organizaci tohoto turnaje, něco, co se vám nelíbilo, co se vám líbilo, myslíte, že se povedla, nepovedla, povídej. Já myslím, že Clayman, respektive hovořil jsem celou dobu s Claymanem, který mě naváděl, protože prakticky jsme tady poprvé, takže jsme si nebyli jistí třeba, co přesně tady se bude dít a jak se to bude odehrávat, co přesně si mám vzít sebou a takové věci, takže musím poděkovat Claymanovi, že opravdu mi posílal třeba SMSky a takhle připravoval mě na tom. A co se týče obecně organizace, myslím, že perfektní, zápasy jsem hráli ve stanovený čas, nebyly žádný problémy, žádný protesty, zahráli jsme si a myslím, že opravdu na jedničku, dostali jsme hezký trika a opravdu musím poděkovat sponzorům, kteří to tak hezky připravili, hlavně těm teda. Ještě se chci zeptat, budete pokračovat v tomhle týmu a i po tomhle turnaji, nebo to hodláte pak zabalit? No tak jelikož, jak jsem říkal, jsme spíš kamarádi, tak nejspíš budeme pokračovat, protože nikdo z nás nemá nějaký větší ambice, že bychom opravdu někdy byli v nějakém top týmu. Je to opravdu jen proto si něco dokázat, občas si zahrát tady s klukama, který jsou opravdu na té úrovni trošku výš. Takže myslím, že budeme pokračovat v tomhle složení a jestli se naskytne další příležitost zúčastnit se tady dalšího třeba VGTčka, tak se určitě přihlásíme a zkusíme to znova. No. Dobře, děkuji ti moc za rozhovor a hodně štěstí v dalších hrách. Díky.